To téma je takový, že postihuje vlastně každýho z nás, ať už máme nebo nemáme k přírodním vědám, k medicíně, k psychologii, jakýkoliv vztah, protože všichni se dostaneme někdy v životě do diskomfortu, do nepohody, všichni jsme někdy vystavení stresu. A pojďme si říct, jak to celý vzniká, co je na pozadí těchto fenomenů, k čemu mohou vést a co by se s tím dalo dělat, co tam na konci taky bude. A než se do toho pustíme, tak se potřebujeme vyladit na stejnou startovní čáru v takových základních biologických znalostech o tom, jak je stres v našem organismu vlastně regulovaný a jak je řízený a jak vzniká. Stresem se myslí teda mezi námi zátěž a ta může být buď fyzikální, přehřátí, prochlazení, hladovění, žízeň, a nebo psychologická, a k tomu se za chvíli dostaneme. Stresovou osu řídí vlastně hypotalamus, což je část mozku, a to tak, že vydává hormon, kterýmu se říká CRH, corticotropin releasing hormon, nebo corticotropin releasing factor, který je takovým mostem od té duše k tomu tělu, protože vydává ho mozek, ale působí na hypofýzu, kde vede k vylučování hormonu, který mu se říká ACTH, což je adrenokortikotropin. A ten na nadledvinkách působí výdej, nadledvinky je malá žláza, která nasedá na ledviny, proto nadledvinky, tak ten spustí výdej kortizolu. A kortizol už je vlastní stresový hormon, který dělá v těle spoustu všelijakých, má spoustu účinků, který nás připravují na tu náročnou situaci, a tou je buď boj, anebo útěk. Vždycky se ale mobilizují energetické rezervy, takže ten kortizol vede k tomu, že se přesouvá krev z méně důležitých oblastí, jako je kůže, do důležitějších, jako jsou svaly a mozek, že vede k zahuštění krve, to znamená, když jsme zraněni, předpokládá se, že v tom boji budeme zraněni, to je historický význam toho stresu jako obranného mechanismu, tak potřebujeme, abychom hned při prvním kousnutí nevykrváceli, takže se zvýší strážlivost. A takových věcí je víc. Mobilizují se energetické rezervy, což je glukóza. Takže se uvolňuje glukóza z jater a zvyšuje se v krvi, protože glukóza je palivo pro mozek a pro svaly. A když tohle to všechno říkám, tak vy cítíte, že pro ten boj nebo útěk je to dobrý. Ale když to je v době, kdy ani nebojujeme, ani neutíkáme a máme zvýšený kortizol, tak zvýšená srážlivost začne dělat co? Že se nám začnou cévy ucpávat. Zvýšený cukr v krvi znamená co? Že nám vznikne diabetes mellitus druhého typu. A to už jsou ty civilizační poruchy, které jsou důsledkem stresu, který není spotřebovaný, který není skonzumovaný, který běží na prázdno a zasahuje nás v situaci, kdyby neměl být. Čili u stresu je důležitý, abychom ho uměli vypínat, a to zajišťuje ta zpětná vazba, která tady je naznačena, kdy ten kortizol v oběhu říká tomu mozku, hele, už je mě tu moc, už mě dál nevydávej. A když ty receptory, které reagují na tuhle zpětnou vazbu, jsou defektní, tak ona nefunguje a začnou se dít věci, o kterých si za chvilku řekneme. Důležitá je jedna věc, a teď přijde první bod toho, co si myslím, že byste si odtud měli odníst, protože osvěta a média vás trošku zavádějí, nebo nás všechny zavádějí tím, jak líčí ten stres jednoznačně jako něco patologického, co by nemělo být. Všichni říkají, jak žijeme ve stresové době, proto máme tolik civilizačních chorob. To je všechno pravda jenom částečně, protože za prvé, já osobně si myslím, že v moc stresové době nežijeme. Nefňukejme. Kdybychom chtěli vědět, co je to stresová doba, tak bychom se měli přenést 120 let zpátky, kde v každé rodině polovina dětí umřela dřív, než se dožili školního věku. Vemte si životopisy všech velikánů, Antonína Dvořáka, Bedřicha Smetany, Leoše Janáčka, tak tam to máte, a to se týkalo každé rodiny, že v průměru polovina dětí se nedožila školního věku, umírali na záškrt, na černý kašel, na neštovice, prostě to bylo jak na běžícím páse, zatímco dneska, když zemře dítě, tak je to celonárodní tragédie a vyšetřuje se to, když to tehdy to bylo na denním pořádku.
co je stresová doba, bychom si v té době uvědomili, kdyby místo naházet prádlo do pračky, jsme ho museli dát do nůše, tu nůši na hlavu, valku pod paží a jít v potoku práh při minus 5 stupních. A v neděli by se na náměstí popravovalo, vzali bychom děti a koukali, jak tam věšejí ty padouchy na šibenici. A to se mluví o tom, jak jsou média plná násilí a tak. A zapomíná se, že každá doba má svoje a že tenkrát ten stres byl možná větší v těch nárocích na každodenní život než dneska. Ale tohle nechme stranou, to se těžko srovnává napříč historii, ale řekněme si to důležitý, že totiž stres není hlavně něco záporného, že stres je hlavně něco užitečného a potřebného, asi jako pohyb. Tvrdit, že stres je škodlivý, je stejný nesmysl, jako tvrdit, že pohyb je škodlivý. Samozřejmě, že když joguju, tak je to zdravý, říká se, že aerobní pohyb je prevence všech chorob, to je v pořádku, ale když je venku minus 10, já mám 38 stupňů horečky a zápal plic, tak ten jogging už tak zdravý není a může mě zabít. Stejně je to se stresem. Stres je v zásadě zdravý, protože je žádoucí reakcí na nějaké ohrožení, ale ve chvíli, kdy ho je moc nebo je v neadekvátní situaci, tak může být škodlivý, zejména když je spojený s bezmocností, s nemožností mít vliv na události. Takže stres se dělí na takzvaný hodnej, tomu se říká eustres, kde máme vliv na události, umíme se z něj dostat a vlastně je to tak jako pohyb. Taky náš cíl není se nehejbat. Nehejbat se budeme po smrti, ale tady jsme proto, abychom se hejbali. Zrovna tak je to s tím stresem. Náš cíl není být furt v pohodě. Náš cíl je umět řešit problémy. A ten stres je to ničeho, co tě nezabije, to tě posílí. Až na ten distres, to je ten zlej, a to je to vpravo, který se liší od toho eustresu tím, že nemáme vliv na události a jsme bezmocní. A tam nás to začne deptat. Jinak, když to umíme řešit, tak nám to naopak přináší radost. My jsme rádi, že máme nějaké výzvy a máme dobrý pocit z toho, že nad nima umíme vyzrát. Ale ve chvíli, kdy jsme neférově zablokovaní a i kdybychom byli sebeschopnější, tak se z toho nemůžeme dostat, tak teprve pak nás to začne deptat. Pojďme si říct, v jakých situacích se dostáváme běžně, jak tu všichni sedíme, do stresu. Když jsme vystaveni nějaký opakovaný hrozbě, pořád vám někdo něčím hrozí. Když jsme v podřízeném postavení, to subdominantní postavení je, že máme nějakého nadřízeného, který nám mění pravidla hry za pochodu a šikanuje nás. To je taky stresogenní situace. Další je frustrace. Frustrace je překážka na cestě k cíli. Váš cíl je třeba dodělat tuhle školu, tomu je podřízený cíl dodělat každý rok, ročník, nebo opakovat, tomu je podřízený cíl udělat nějaké testy, mít nějaké známky a tak dále. Až tomu je podřízený cíl sem dneska ráno dorazit, tomu je podřízený cíl zavázat si tkaničku u bod. Když se vám přetrhne, tak to je frustrace na nízký úrovni, protože vám ojede autobus, přijedete pozdě, ale dá se to vyrovnat. Když vás z té školy totálně vyhodí, s tím už se tady nikdy neobjevujte, tak to je frustrace na vyšší úrovni. A jak máme to chování takhle srovnané v hierarchii, v takové pyramidě, tak na každý úrovni můžeme být frustrováni. Čili frustrace je překážka na cestě k cíli a je to významný stresor, zejména když se z toho neumíme dostat. No a posledním takovým psychologickým mechanismem, jakým vzniká stres, je konflikt. Konflikt může být dvojitě pozitivní. Chci si koupit svetr a mají fialový a zelený, obě se mně líbí, ale koupit si můžu jen jeden a nevím který, tak chodím oče tak ďáblu a jsem v konfliktu, ale dvojitě pozitivní. Dvojitě negativní je, mám si vybrat trest smrti zastřelením nebo oběšením, je to praš jako ohor. A nejčastější je, kdy vždycky něco získávám a něco ztrácím, to je kombinace pozitivního a negativního konfliktu, kdy ta maminka třeba řekne té dceři, jestli se nerozejdeš s tím Pepou, tak už mě v životě nechoď do baráku. A ona ať udělá, co udělá, tak je to vždycky dobře i špatně. Buď si zachová Pepu a ztratí maminku, nebo si zachová maminku a přijde o Pepu, který ho miluje, či je to vždycky špatně a dobře zároveň a to se těžko řeší. Frustrace a konflikty
byli za bývalého režimu, který vy nepamatujete, ale já jo, protože jsem v něm vyrůstal, na denním pořádku. V tehdejším západním světě, v Německu, to byly hlavně ty dvojitě pozitivní konflikty. Tam člověk šel a chtěl si koupit košily, teď zjistil, že za rohem jí mají levnější, za dalším rohem měli lepší barvu, za dalším rohem měli lepší materiál, za dalším rohem měli prodloužený rukav. A člověk si ucoural nohy celý den potom v Mnichově a nekoupil si nic, protože vždycky tušil, že někde je to zase ještě nějak jinak. Takže to byl konflikt. Tady jsme byli stresovaní frustrací, protože jsem přišel do krámu, řekl jsem, že chci košily s prodlouženým rukávem, oni řekli, nemáme a bylo vymalováno. Akorát, že to byla frustrace. Takže jsme byli stresovaní na obou stranách barikády. Aby to nebylo tak složitý, tak přírodovědná, fyziologická definice stresu od jakéhosi pana Ganonga, který byl fyziolog, říká, stres je takovej stav zdravého organismu, ve kterém se ve zvýšené míře vyplavuje ACTH. To si vzpomenete na tom předchozím obrázku, ACTH je ten hormon, který vydává ta hypofýza a který na těch nadledvinkách působí výdej toho kortizolu. A čím to je mi jedno, to ta definice neřeší, prostě vždycky, když je zvýšený ACTH, tak je ten živočich ve stresu. To zdravého tam je proto, že existují choroby, jako třeba Cushingova nemoc, který spočívají v tom, že vznikne nádůrek těch buněk v hypofyze, který vydávají ten hormon a on je pak taky zvýšený, ale ne díky nebo vinou stresu, ale je zvýšený vinou té choroby, tak aby se to nepletlo. Tak, na začátku minulého století, tohle je článek z roku tuším 1908, dva autoři, Jerkes a Dodson, zjistili, že když stimulujete někoho, aby se něco naučil, v tomhle případě zvíře, tak ta závislost úspěchu toho učení na té stimulaci je taková zvonovitá, že ze začátku, když ho stimulujete, tak se ten výkon zlepšuje a když ho stimulujete moc, tak se začne zhoršovat. Tomu se říká Jerkes-Dodsonova křivka, ačkoliv oni ještě neznali termín stres, ten byl až později definován Šejem, což byl maďarský fyziolog, tak tahle zákonitost platí pro stres dvojnásob a když si vynesete výkon proti stresu, tak dostanete tuhle tu Jerkes-Dodsonovu křivku lidské výkonnosti a nabuzení v závislosti na zátěži. Když nejste stresovaný vůbec, to je tady vlevo, tak taky ničeho nedosáhnete, to je prostě nuda. Když vás stresujou a vy to umíte řešit, tak jste v té fázi toho zdravého stresu, toho eustresu, který co tě nezabije, to tě posílí a ten výkon se zlepšuje až do nějakého optima, kdy vás to baví, jste plný energie, umíte se soustředit a pracujete bez námahy. Jste nabuzený tím pozitivním eustresem. Když se to přežene a je toho stresu moc, neumíte ho vypnout, a nedej bože, nevíte už, jak to řešit a přerůstá vám to přes hlavu, tak začnete být nejdřív unavený, vyčerpaný, pak přijdou ty takzvané civilizační choroby, jako jsou srdeční arytmie, vysoký tlak, hypertenze, diabetes druhého typu, žaludeční vředy a tak dále. A na konci je to, čemu se říká vyhoření nebo deprese, chcete-li, a celá tato závislost je vlastně ubiquitérní, to znamená všudy přítomná, v přírodě zvonovitá křivka. Ta křivka jednoduše v češtině znamená, že v přírodě všude, když je něčeho málo, je to špatně, a když je toho moc, tak je to taky špatně. Nejlepší, když je toho tak akorát. No a teď, jak je to s tím vlivem na události? To se dá vysvětlit termínem naučená bezmocnost, který je odvozený z experimentu na zvířatech, která dostávala šoky v takovém uspořádání, že to neuměla řešit, neměla vliv na jejich podávání ani na únik. Tady vidíte obrázek vlevo toho psa, který je v kotci a ten kotec je rozdělený, má podlážku rozdělenou přepážkou. Ten experiment spočívá v tom, že ten experimentátor mu dává do podlážky na levé straně elektrické rány, který tomu psovi jsou krajně nepříjemný, tak tam chvíli poskakuje, ale protože pes je chytrý zvíře, tak přijde na to, že když přeskočí na druhou stranu přes to prkínko, takže tam to není,
tak se naučí s tím stresem zacházet a on ho neničí. On mu přináší radost, že on na to umí vyzvat. Říká, jo, já ti dám elektrický rány, já skočím sem a tady nejsou. Až potud je to v pořádku, má vliv na události, jenže ten experimentátor, padouch, mu to dá jednou vlevo, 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 vpravo, vlevo, vpravo, vpravo, vlevo, vpravo a ten pes je zmatený a jediný, co se naučí, je, že se nelze nic naučit. On mu mění pravidla hry za pochodu, když už by se to naučil, tak to zase neplatí. A teď si to aplikujte na sebe. Je to jako ve sportu měnit pravidla, je to jako když byste hráli fotbalové utkání a ve chvíli, kdy vyhráváte, tak by vám ubrali dva hráče a rozšířili by vám bránu, tak byste to považovali za nespravedlivý a teď byste neměli být na události vůbec. Zrovna tak veprostřed ten podkar laboratorní, ten se naučil vypínat ty rány do paciček tím, že zmačknou páčku. On je natolik chytrý a šikovný, že ona to přijde a tou páčkou ten prout vypne. Jenže ta páčka jednou fungovala, jednou nefungovala, on se naučil, že se nelze nic naučit. A nemluvím o tom psovi vpravo, který je chudák ujařmený do takové kulisy, jako kdyby byl pacient přikurtovaný. A to je totální bezmoc, protože nejen, že a dělá, co dělá, tak neví, tak se z toho nedostane, on ani nic dělat nemůže. No a tohleto u dětí je působený většinou výchovou, nejčastěji s rodiči a učiteli. Takže to měnění pravidel za pochodu, jednou to platí, pak to neplatí, slíbím nějaký trest, pak ho odvolám, slíbím, že něco bude a ono to pak není, tak to je výchovně ten nejhorší proces, který může vést k naučené bezmocnosti. A naučená bezmocnost je model, animální je, že to je model na zvířatech, na těch potkanech, psech a tak dále. Deprese, protože to je rizikový stav, bezmocnost pro rozvoj deprese jako duševní poruchy. K tomu se dostane. Čili zvíře snáší daleko lépe stres, který může ovlivnit, toho dokonce baví, když to umí ovlivnit, zatímco i menší zátěž ho poškozuje, když nemůže být ovlivněna, to je ta naučená bezmocnost. Hejte, já jsem tohleto kdysi dávno vykládal v Mladý Boleslavi na nějakém večírku lékařů z Mladý Boleslavi a tam seděli dvě závodní doktorky ze Škodovky. A oni pak říkali v diskuzi, my jsme mysleli, že tohleto jsou takové vaše fyziologické řeči, ale teď si uvědomujeme, že to je pravda, že my ty největší šéfy z té Škodovky jsme viděli jenom jednou na recepci, na radnici, a v ambulanci ne. Zatímco ty dělníky ty vidíme jenom, když si něco udělají, nebo když mají nějakou chřipku a potřebují neschopenku. Zatímco plný ambulance máme toho středního managementu, těch mistrů. A proč? Protože ty největší šéfové jsou sice stresovaní, ale mají vliv na události, mají na všechno lidi, mají ekonomické oddělení, PR, tohle, tamhle, čili vědí, na koho to delegovat a umějí to řešit. Či ty nemají tu bezmocnost, mají zodpovědnost, nemají bezmocnost. Ty dělníci by měli bezmocnost, ale nemají zodpovědnost, ty vědí jasně, co mají dělat, takže vlastně se nikomu za nic nezodpovídají, jenom za to, že udělají práci, která je jasná. Když to ty mistři, ty jsou ze zhora tlačený k výkonu a ze zdola nemají takový pravo, nebo směrem dolů nemají takový pravomoce, který by umožňovali to úplně úspěšně řešit. Či ty jsou v situaci naučený bezmocnosti, teď se jim ty pravidla měnějí, takže ten střední management, ten plní ty ambulance s vysokým tlakem, arytmiema, diabetem druhého typu, žaludečníma vředama, autoimunníma chorobama a to všechno, co se jmenuje civilizační nemoci, které se přičítají stresu. Dokonce existuje pokus jakéhosi Anismana z 70. let minulého století, ve kterém ty experimentátoři měřili obsah monoaminů, to jsou noradrenalin, serotonin, dopamin, dost důležitý neurotransmitery v mozku, které jsou vlivem stresu vytřískány z toho mozku a to vede k dalším poruchám, které se projevují potom i v psychice. A zjistili, že měřili koncentraci noradrenalinu v mikrogramech na gram tkáně v několika oblastech mozku, v hypokampu, to je ta část, která je zodpovědná za paměť, a v mozkové kůře. A to u zvířat, který nebyli šokovaní, u zvířat, který byli šokovaní, ale uměli se z toho dostat, to je ten pes, který mu fungovala ta podlážka, ten potkan, který mu funguje ta páčka. A u zvířat, který nebyli šokovaní o nic víc,
Akorát, že se jim měnila pravidla hry za pochodu. A ta bezmocnost je to, co dělá to vytřískání. Ne, to, ne ta stimulace sama o sobě. Čili ten stres sám o sobě není škodlivý. Škodlivý je to, když je spojený s bezmocností. S nemožností mít vliv na událost. No a už jsme si řekli, že ta naučená bezmocnost souvisí nějak s rozvojem deprese a už jsme doma v psychiatrii. Víme ze starších epidemiologických studií, že rozvoj deprese předchází v životech těch lidí vysoký výskyt stresujících životních událostí. To souvisí nakonec s tím, co jsme si dosud řekli, akorát, že vy víte, že ty stresující události byly spojeny s nějakou nemožností mít vliv na události. S depresí souvisí taky odloučení, protože když vás někdo totálně opustí, buď se rozvedete nebo zemře, tak vás to hodí do té bezmocnosti, protože vy s tím nemůžete nic dělat, vy to nemůžete vrátit zpátky. Vy nemůžete říct, poleju tě živou vodou a bude zase. Smrt blízkého člověka je totální bezmocnost a ta splňuje vlastně kritéria té naučené bezmocnosti. No a jedinci, kteří mají nějakého důvěrníka, tak jsou vůči depresi odolnější, když se můžou svěřit. Já jsem tady jako důvěrníka dal portrét subhumánního živočicha, aby mě to připomnělo. Jestli víte, jak se pozná, kdo má člověka opravdu rád. Zavřete manželku a svého psa do kufru u auta. Nechte je tam 2 hodiny, pak ten kufr otevřete a hádejte, který z těch dvou bude skákat upřímnou radostí, že vám klinické nálezy u chronického stresu, když jste chronicky stresovaný, chronicky v nepohodě, tak to připomíná depresi. Deprese je porucha nálady, tady je označena jako dysforie. Dysforie je vznešený výraz pro blbou náladu. Anhedonie je neschopnost prožít radost. Z filozofie hedonici, čili anhedonie je neschopnost prožít radost. V epidemiologických studiích stres, fyzický i psychologický, a deprese chodí ruku v ruce, čili spolu segregují. Já se snažím ty cizí výrazy vysvětlovat. A endokrinologické nálezy u stresu a u deprese jsou velmi podobný, což jsme prokázali takovým laboratorním testem, který vás nebudu zatěžovat, to máme pro mediky, který je dost specifický pro depresi a můžete se zeptat, proč se teda deprese nediagnostikuje tím testem, že by se dalo udělat laboratoře, abych viděl, jestli je depresivní nebo ne. No protože to, že je někdo depresivní, poznám ode dveří a nepotřebuju ho kvůli tomu píchat do žíly. Pojďme se vrátit ještě k tomu řízení té stresové osy a ukázat si, k čemu to ta porucha může dál vést. Řekli jsme si teda, že ta osa je hypotalamus, hypofýza nad ledvinky. V hypotalamu se vydává ten kortikotropin-releasing hormon. Teď jenom opakuju to, co bylo na tom prvním schématu a tady to je ještě víc schematicky. Ta působí na úrovni hypofýzy výdej toho adrenokortikotropinu a ten působí na úrovni nadledvinek výdej toho kortizolu. A ten kortizol působí na hypokampus, což je část mozku, která je důležitá pro paměť, ale také má vysokou koncentraci receptorů pro stresové hormony a je to brána stresu, ale brána deprese do těla. A ten ale normálně, když je zdravý, celý ten okruh a je vybavený těma receptorama, tak vykonává negativní zpětnou vazbu na hypotalamus a říká, hele, už mě nevydávej, už je mě tu moc. Vtip je v tom, a teď přichází dost důležitá informace, že když je toho stresu moc a je nadměrný, tak on začne ten hypokampus ničit a tím začne vyřazovat tu negativní zpětnou vazbu, která přestane být efektivní a ta situace se dále ještě zhoršuje. A ten začarovaný kruh se uzavírá. Je to jasný? A dokonce to vede k tomu, že když to trvá dlouho, ten stres a rozvine se deprese, protože to je důsledek té devastace toho hypokampu, tak se tam dostaví poruchy paměti. Není to tak nápadný, jako třeba u Alzheimerovy demence hned z počátku,
ale dřív nebo později to začne být viditelný jak pro okolí, pro toho člověka, tak měřitelný. Čili se potom ta deprese a ty kognitivní poruchy s ní spojený, jako jsou poruchy paměti, těžko třeba u starších lidí odlišují od začínající demence. Tím jsme už několikrát se dostali k výrazu deprese, tak pojďme si říct, protože se to používá velmi laicky, jako depka, každý, kdo má špatnou náladu, tak má depku, tak si pojďme říct, že ta má svoje diagnostické kritéria, těma vás nebudu zatěžovat, ale že to jsou příznaky, které jsem tady vyjmenoval, které neznamenají jenom tu špatnou, smutnou náladu, že jste down, máte blues, spleen, ale taky to, že vás třeba přestanou bavit věci, které vás předtím bavily, nebo i řadu tělesných příznaků, začnete hubnout nebo přibývat na váze, to prosím pěkně není protiklad. Když vás nic nebaví, ani jíst vás nebaví, ani vám to nepřináší radost, tak hubnete. Ale když začnete se v té nepohodě odměňovat burákama, sladkostma, začne se sedět spát, tak tloustnete. Ten společný jmenovatel je stejný, ale výsledek je opačný. Daleko častější je ovšem to hubnutí. Zrovna tak je to se spánkem. Většinou je to spojeno s nespavostí, ale takzvané zimní deprese nebo atypické, které připomínají hibernaci medvědů, tak ty jsou spojeny spíš s nadměrnou spavostí. Když je deprese spojena s úzkostí, tak je spojena s neklidem, to je ta psychomotorická agitovanost, pobíháte, lomíte rukama, zoufalí, pláčou, anebo není spojena s úzkostí, je to jenom deprese, tak sedíte zpomalený, vyhaslý, mouchy sněste si mě, to je ta inhibice. Zrovna tak únava, pocity zbytečnosti, nepřiměřené viny, ty můžou dosáhnout i bludných rozměru a když se někdo zeptá, můžou být u deprese bludy, tak říkám ano, vy jste se s tím asi nesetkali, my jsme se s tím setkali. Ty bludy jsou buď hypochondrický, ale častěji jsou depresivní. Například jsou to bludy nepřiměřené viny, takzvané autoakuzace. Měli jsme pacienta, který tvrdil, byl z toho zoufalý, chtěl spáchat sebevraždu, protože tvrdil, že zavraždil svou maminku. Jsme se ptali, jak to udělal. On říkal, no ona mě jednou v zimě, bylo takhle namrzlo ráno, bylo minus 10 a všude ledovatka, ona mě poslala, abych šel pro mlíko a pro housky a mě se nechtělo vylít z postele, tak ona se naštvala, vzala si kabát a šla sama, uklouzla na chodníku, zlomila si krček, odvezli ji do nemocnice, tam dostala zápal plic a na ten umřela. Takhle jsem zabil svou maminku. Všichni cítíte, že sice ten řetězec je logický, ale že tam chybí ten úmysl, že to, že on ji zabil, je blud. To, že zemřela, to není blud, ale to, že ji on zabil, to je blud. A to je depresivní, jeden z depresivních příznaků. Co je důležitý, že se tam někdy vracejí myšlenky na smrt, nebo dokonce pokusy o sebevraždu. A sebevražda je smrtelný příznak deprese. Čili když se říká, jestli psychiatrie má smrtelná onemocnění, tak ano, jedno z nich je deprese a ten smrtelný příznak je sebevražda. Tohle to všecko nelze připsat na vrub zármutku, to, že vám někdo zemře, to je třeba odlišit. A musí to trvat ne déle než 2 měsíce, to je tady překlep, déle než 2 týdny. No a ta deprese se studuje v několika takových doménách kauzality. Nelekejte se těch výrazů, domény kauzality jsou oblasti, ve kterých můžeme sledovat příčiny a následky. My můžeme studovat ve vědě třeba biochemické nebo chemické příčiny chemických dějů, fyzikální příčiny fyzikálních dějů, psychologické příčiny psychologických dějů, sociální příčiny sociálních dějů. Ale napříč těma doménama je to těžké sledovat souvislost mezi levotočivostí bazbombardovanou sodného v slzách a tím, že jste ukradli máslo v samoobsluze, tak tam nevíte, jestli tam vůbec nějaká souvislost je, protože napříč těma doménama se ta kauzalita ztrácí. Čili věda, aby postupovala dopředu, tak musí zredukovat svoje úkoly a svoje otázky na oblasti, ve kterých má smysl tu kauzalitu vůbec studovat. Proto se té vědě říká redukcionistická. Někteří to považují za klad, protože se něčeho dobere, na rozdíl od filozofie. Jiní to považují za zápor, protože nikdy nepostihne pravdu celou, jak tvrdí agnostici. A tam zase získávají navrch filozofové. Tohle nechme stranou.
ale deprese se studuje ve čtyřech takových doménách, tady vidíte tři. Jedna je ta aktivace stresové osy, to už jsme si vysvětlili. Druhá je deplece monoaminu, to je neurochemie mozku, a tou se vysvětluje mechanismus účinku antidepresiv a farmakoterapie a tak dále, ty biologické léčby. Či to je to, co se děje v mozku na úrovni přírodové nebo biologické. A ta depresogenní kognitivní schémata, to je to, co se vám děje v hlavě na úrovni psychologické. Co jsou to kognitivní schémata? To vysvětluje hezky Paul Salkovský, což je jeden z otců zakladatelů kognitivně behaviorální psychoterapie, který to uvádí na takovým příkladu. Slyšeli jste už ode mě ten příklad někdo? Kdo ho neslyšel? Dobrý, tak se nestydím ho říct. Ten příklad je, že běžíte ráno do práce a potřebujete chytit autobus, aby vám neujel, protože už hrozí, že vás chce vyhodit, tak vyběhnete z domu na ten autobus a šlápnete do psího lejna. Když vás ovládají depresogenní kognitivní schémata, tak se na to tak podíváte a řeknete si, no to je smůla, tohle to je, já mám takovou smůlu, takový bude celý den, a co celý den, takový já mám celý život, takže já jsem se vůbec narodil a už vám to šrotí a už směřujete k tomu, že to nic nemá cenu, to jsou deprese. Když vás ovládají úzkostná kognitivní schémata, tak si řeknete, tak teď se vrátím domů, abych si to očistil, mezi tím mě ujede autobus, přijedu pozdě do práce, on mě bude chtít vyhodit, stejně už mě chtěl vyhodit, když si to neočistím, přijedu včas do práce, on čuchne, řekne, že mám problémy s hygienou a už to tam zase šrotí. Třetí možnost je, že vás ovládají paranoidní kognitivní schémata. No samozřejmě to byl zase sousedový čokl, ta bába na flintu na něj, policajti zavolat na národní výbor. A čtvrtá možnost je ten psychoterapeut, který se na to tak podívá a řekne si, no není to dneska krásný den, že jsem si nezapomněl vzít boty. Já to tu neříkám jenom proto, abych vás pobavil, ale protože v tom je jedno z hlavních poselství této přednášky. Že totiž není ani tak důležitý to, co se vám ve skutečnosti děje, jako to, jak to čtete. Protože jim se všem čtyřem stalo totéž, ve stejné situaci, a ten první je z toho namašlý, takový já mám celý život, takže já jsem se vůbec narodil. A ten poslední je z toho šťastný, to je dneska prima den, že mám boty. A oni mají o 180 stupňů odlišnou reakci na úplně stejnou událost ve stejné situaci a ve stejném kontextu. Na tom je vidět síla toho, jak rozhodující pro naše životy je to, jak my je čtem, ne to, jak oni doopravdy jdou. To samozřejmě se netýká extrémních událostí, kdy se vám může stát něco, na co pozitivní četba nestačí, nebo obráceně. Ale v zásadě při každodenním životě to je tak, že jsou lidi, kteří jsou strůjci své pohody tím, že to, co se jim děje, čtou pozitivně. A strůjci své nepohody, to jsou takový ty věčný nasírači, co pak na 1. května plní tu letenskou pláň a všechno je špatně a všichni kradou. A oni si to sami se nabuzují do toho negativního modu a nedokážou se z něj dostat. Tohle to všechno, co se děje v těch třech doménách, působí tu dysforii, to jsme si řekli, že je odborný výraz pro blbou náladu, a k tomu přistupuje ještě chronobiologie, protože v našem těle probíhá spousta biologických rytmů opakovaně, rytmicky, v periodě, třeba celoroční, ale měsíční, to je třeba menstruační cyklus, nebo kratší, jako je srdeční rytmus, ale nejčastější rytmus je cirkadiální, to znamená v rozsahu jednoho dne, cirkadiem, 24 hodin, a v tomhletom rytmu kolísá hladiny hormonů, všechny možné fyziologické funkce a mimo jiné střídání cyklu spánku a bdění. A u deprese jsou tyhle ty cirkadiální rytmy rozhašený, čili desynchronizovaný. A úkolem je synchronizovat. No a když vy podáváte antidepresiva, tak vyrovnáváte tu neurochemii mozku, tu depleci těch monaminů, ale tím pozitivně ovlivňujete i odolnost vůči stresu, protože ten lépe fungující mozek je lépe odolný vůči stresu a tím nakonec ovlivníte i tu špatnou náladu a to, co se vám děje v hlavě. Když poskytujete psychoterapii, tak přerámováváte tu četbu, ta depresogenní kognitivní schémata,
ale tím taky zvyšujete odolnost vůči stresu a tím zlepšíte celkově tu situaci. Zrovna tak, jako když synchronizujete ty rozhašené biologické cirkadiální rytmy, což můžete dělat třeba jasným bílým světlem ráno, což je fototerapie, nebo i medikamentozně, anebo takovou tou sociálně rytmizující léčbou, že se dodržuje režim, chodí se spát v určitou dobu a tak, což je taky důležitý. A to všechno, a takhle tohle je koncept toho, jak se studuje rozvoj deprese. A to celý nasedá na nějakou zranitelnost, která je daná geneticky. Avšalom Kaspi a spoluautoři publikovali v Science před časem článek, ve kterém ukazují, že když si vyberete gen pro třeba serotoninový transportér, nechme stranou, co to je, ale souvisí to trošku s přenosem serotoninu, o kterém víte z novin, že souvisí s depresí, tak když se rozdělejí ty nosiči té variability toho genu pro serotoninový transportér na ty, který mají dvě krátky, ale říkejme jim pro jednoduchost krátky a dlouhý, to jsou dvě verze toho genu, dvě krátky, to jsou homozygoti, nebo dvě dlouhý, a nebo heterozygoti, že má od tatínka dlouhou, od maminky krátkou, nebo obráceně. A teď jsou ty lidi, to byl pokus, který oni skutečně udělali, vystavený těžkým stresujícím událostem. Oni vzali velký soubor lidí, vyspovídali je, a komu se mezi 21. a 26. rokem věku stalo, že mu umřela nejbližší osoba, že ho vyhodili z práce, že mu vyhořel barák. To je tam všechno definované. Tak pak se podívali, kolika z nich se rozvinula deprese. Na ty svislý ose je, kolik měli depresivních příznaků. Nebo hodnotili, kolik se dostalo do psychiatrické péče. Tak zjistili, že nositelé ty dlouhé alely se dostali, nebo rozvinuli v průměru, já nevím, 6 depresivních příznaků, zatímco nositelé ty krátké dvakrát tolik. To je rozdíl mezi tou modrou a žlutou čárou. A ty, co měli dlouhou i krátkou alelu od rodičů, tak ty byli někde mezi. Jinými slovy, to znamená co? Že deprese že není gen pro depresi, protože ani ti, kteří jsou nositelé ty krátké alely, tak zdaleka ne všichni rozvinuli depresi. Většina jich nerozvinula. Takže to nestačí. Ale že tady je interakce mezi tou genetickou výbavou a tím, jak vám jde život, to znamená těma stresovýma událostma. A ta interakce znamená, že ta genetická výbava, kterou zdědíte po rodičích, jenom nastavuje pravděpodobnost, s jakou vás ty rány osudu opravdu zasáhnou. Jinými slovy, asi modifikuje taky trochu tu čerbu. Pojďme se ještě vrátit z jiného úhlu trošku k té aktivaci stresové osy, protože ta je u někoho citlivější, u někoho ne. A my si můžeme položit otázku, proč je u někoho citlivější. A na to odpovídají krásně pokusy, které, pokud vás to doteďka nebavilo, tak doporučuji zaostřit pozornost, protože to hned tak neuslyšíte. Pokusy, které dělal psychiatr z McGill University v Montrealu, Michael Meany, to je muž tady na tom obrázku, který říká, hleďte, ono nejde jenom o to, jaký máme geny od rodičů, ale taky do jakého prostředí se ty geny dostanou. Představme si, že od rodičů zdědíme nějaký gen X. To tím se nemyslí chromozom X, tím se myslí nějaký gen. Prostě. Ten nějaký gen se hned po narození dostane s váma do nějakého prostředí. A to prostředí ho aktivuje, to znamená, on se exprimuje, říká se tomu exprese. Ten exprimovaný gen je aktivní v dospělosti. A hodně produkuje to, co kóduje. To je většinou nějaká bílkovina. To může být neuropřenašeč, receptor. Prostě něco, co ten gen vyrábí. To je jedno. Jenomže ten týž gen se může dostat do prostředí B, který nevede k jeho expresi. On tam jako je, ale pospává. Není aktivní a to produkuje málo. Či ten výsledný fenotyp, to, jak to zvíře pak vypadá, je jiný při stejným genu. Tohle to byla jeho hypotéza, kterou chtěl dokázat. A dokazoval ji tak, že sledoval mateřské chování potkanů laboratorních. Mateřské chování u potkana je olizování. Oni, když ty maminky vrhnou ta mláďata, tak je začnou olizovat. Jednak jim olizují genitálie,
a jednak jim čistí kožíšek. To lízání a čištění je v angličtině licking and grooming a má to odbornou zkratku v literatuře LG. Takže když se vás, děvčata, která tady jste někdy, maminka večer zeptá, když půjdete na rande, co tam chcete dělat, tak řekněte LG. A on pozoroval, vůbec nic jim nedělal, a jenom pozoroval, jak ty maminky lížou, ta mláďata. A zjistil, že se tady objevila zase stará známá zvonovitá křivka, která říká málo a hodně. Tak bylo málo maminek, který volizovali málo, bylo málo maminek, který lízali hodně a nejvíc bylo těch maminek, který lízali tak akorát. Jako správný vědec vyřadil tu většinu a začal pozorovat rozdíly mezi málo volizovanýma a hodně volizovanýma mláďatama. A zaměřil se na stresovou osu. Čím začíná stresová osa? Hned první slide. Pamatuje si někdo? CRF, corticotropin releasing factor. Koukal, že ty málo volizovaný ho mají hodně a ty hodně volizovaný ho mají málo. Na druhou stranu glukokortikoidní receptor, to je to, co je v tom hypokampu a díky čemu umíte ten stres vypnout a ten je zapotřebí k tomu, abyste zdravě ten stres vypínali a nedeptal vás, tak ten ty málo volizovaný ho mají málo, exprimovaný ten gen a ty hodně volizovaný ho mají hodně. Zrovna tak potlačení ACTH, to tím vás nebudu zatěžovat, ale třeba strach. Ty málo olizovaný se víc bojejí a ty hodně olizovaný se méně bojejí a naopak ty hodně olizovaný jsou zvědavější. Zvídavost se u zvířat řekne exploratorní aktivita. Má to velmi uniformní vzorec, když vemete potkana z kotce a dáte si ho na ruku, tak on nejdřív se rozhlídne, pak se vstyčí a začne čuchat, co to tady je, kde to jsem, pokud vás nerafne a neuteče. Zrovna tak pes třeba, když vemete psa do naprosto neznámého prostředí, třeba vemete psa v neděli do kostela na mši, tak on vejde dovnitř, když tam v životě nebyl, styčí tu pravou packu a pak hodí čumák k zemi a začne očuchávat, co tam je, kdo tam byl před ním a tak. A vy se tomu usmíváte, ale my lidi se chováme úplně stejně a velmi stereotypně. Vzpomeňte si, když jste jeli někam na dovolenou, do nějakého penzionu nebo do hotelu, přijedete k moři, dají vám klíče od pokoje, vejdete do toho pokoje a co uděláte? Nejdřív do koupelny si tam mají ty mejdlička, šampóny, mají tam sprchové nebo je tam vana, není. Pak vejdete do pokoje, otevřete šuplík a nikdo tu nezapomněl 100 eurovku, jenom Bible. A teď to projdete a to kolečko je úplně stejný u každého bohatého, chudého, ženský, muži, starý, mladý. To exploratorní aktivitu mají úplně stejné. A u těch zvířat se ten strach a ta zvídavost studuje v takovém paradigmatu, experimentu, který se jmenuje Novelty Suppressed Feeding. Neznámým potlačované jídlo. Jak to vypadá? Potkan se bojí světla. V tom je podobné jako šváby třeba. My to máme v obráceně. Lidi se bojí tmy a když se rozsvítí, tak se jim uleví. Když to potkaní a šváby se bojí světla a když se zhasne, tak se jim uleví. To víte, kdo máte doma šváby, že stačí rozsvítit a je uklizeno, zalezou do temných koutů. Tak ten potkan číhá v temném koutě, tady to je naznačený v té krabici. Vy ho necháte trochu vyhladovět a pak mu na osvětlené prostranství, kterého on se bojí jako čert kříže, tak na to osvětlené prostranství mu dáte kousek odhaje nebo nějakou lahutku. A teď on překonává ten strach, protože se bojí toho světla, teď ale zase má hlad a chce vidí tam to jídlo a čucha, tak vy zmačknete stopky a měříte, jak dlouho mu to trvá, než on překoná, tak on ho překoná a za chvíli vyrazí, schramsne to a uteče s tím do té tmy, do bezpečí a tam si to sežere. Když mu dáte diazepam, tak jde dřív. A to skutečně slouží, tenhle pokus, k hledání nových léků. Ty chemici, kteří už vědí, jakou strukturu to zhruba má mít, aby to působilo na úzkost, nám vařejí ty molekuly, které ale často jsou velmi zrádné, protože velmi podobná molekula může mít úplně jiný farmakologický účinky. A ty se pak zkoušejí na těchto animálních modelech
A když ten nový lék začne zkracovat novelty sapresfíry, tak víme, že ho můžeme zkoušet jako lék proti úzkosti a pak se zkouší jeho toxicita. Když není toxický, tak se zkouší, kolik ho musí být, jaký má osud v organismu. Když se to vytůní, tak se to dá do prvního dvojitě slepýho pokusu. To znamená, že jsou lidi, kteří mají aktivní lék, jsou lidi, kteří mají placebo. A když je mezi nimi rozdíl, tak to časem stojí to stovky milionů dolarů a trvá to desítky let a pak se dostane do praxe a prodává se v lékárně. Tak, ale teď se vraťme k tomu, o čem to celý je. Michael Meany přišel na to, že ten vzorec, to znamená u těch málo lízaných, že mají vysokou hladinu stresu, bojí se, nezajímají se o věci, mají horší výkon v bludišti, to jsem vám ani neřekl. A nebo u těch hodně lízaných, že jsou odolní, odvážní, mají lepší výkon v bludišti, tak ten je stejný u matek i u potomků. To znamená, když ty maminky, které hodně lížou, mají potomky, ty jsou odolní vůči stresu, jsou chytřejší, jsou zvídaví a jsou z nich pak maminky, tak zase hodně lížou. Čiže že se to dědí z generace na generaci. A otázka zní, je to v génech, že hodně lížu a mám schopný potomky? A když jsem schopný potomek, tak hodně lížu. A nebo je to tím, že jsem byl hodně lízaný, tak jsem pak schopný, a když jsem schopný, tak pak hodně lížu. Je to tedy přenesený tím mateřským chováním, anebo těma génama. A tuhle otázku rozřešil Michael Meany v pokusu, který je geniální, protože je jednoduchý. A nejvíc nám na něm štve, že jsme na to nepřišli my. Kdy vlastně on všechna ta mláďata okamžitě po vrhu proházel, že žádnej neměl svoji vlastní mámu. A dostal 4 skupiny. Dostal hodně lízané z hodně lízacích, hodně lízané z málo lízacích, málo lízané z hodně lízacích a málo lízané z málo lízacích. A podíval se, jak u nich vypadá, když dorostou ten vzorec, jestli jsou schopní v bludišti, jestli mají hodně nebo málo strachu, jestli mají hodně nebo málo CRH. A zjistil, že to, jak vypadá jejich odolnost vůči stresu, záleží na tom, jak je ta maminka lízala, a ne na tom, z jaký maminky pocházejí. Takže je to na tom chování. Takže tady to je na tom chování. Ale pozor, když to chcete aplikovat na lidi a hned si promítáte, jak je to s těma adoptivníma dětma, jestli teda oni jsou takový, jako byli jejich biologický rodiče, který neznají, nebo jestli jsou takový, jako byli ty rodiče, co je vychovávali, tak stop, tohle to nelze přenést na lidi, z mnoha důvodů. Za prvé, člověk a potkan jsou mnohem podobné, ale ne ve všem. Za druhý, on ta mláďata proházel okamžitě po vrhu, v prvních vteřinách je všechny proházel. U lidí se to dítě nejdřív dostane do popelnice nebo do babyboxu, pak je měsíce, někdy léta v kojeňáku, pak si ho nějaký rodiče vymodlí. Čili to trvá měsíce, ale spíš roky, než se někam dostane, a to už jsou tyhle periody prošvihlí. Za další, ty periody jsou jiný u potkanů a jiný u lidí. A ještě za další, na lidech tyhle pokusy nemůžeme dělat z etických důvodů. My nemůžeme přijít do ústavu péče o matku a dítě v Podolí, tam všem maminkám proházet ty novorozence a za 20 let se podívat, co z nich vyrostlo. Čili my nevíme. A s adoptivníma dětma jsou často velmi negativní zkušenosti, či u lidí to je asi složitější. Každopádně ale ta studie je ukázkou toho, jak i takový fenomény, o kterých jsme si mysleli, že jsou čistě spekulativní, nebo filozofický, nebo psychologický, jak se dají studovat v metodologicky dobře udělaných pokusech na úrovni přírodních věd. Tenhle ten Michael Meany se potkal v hospodě v Montrealu s člověkem, který se jmenuje Moshe Schiff, a tohle tomu vykládal, a ten Moshe Schiff je molekulární biolog, a on říkal, hele, my musíme přijít na to, jak to mazlení se dostane do těch genů. On říká, na to nemůžeme přijít. A on říká, pojďme to zkusit. To musí jít a zkusíme to takovou metodou, že si řekneme, na začátku je mazlení, na konci je nějaký gen a jde o to, jestli je třeba pro ten glukokortikoidní receptor, a řekneme si, jestli je nebo není hodně exprimovaný, jestli zpívá nebo nespívá. A pojďme spekulativně dát dohromady nějakou biochemickou dráhu. A pak budeme farmakologicky vyřazovat jednotlivé její prvky. A když vyřazení toho prvku vyřadí vliv toho lízání, tak víme, že tam ten prvek musí být.
A když ho vyřadíme a nic se nestane, tak víme, že tam být nemusí. A tímhletou iterací pokusomil, vyčistili tu dráhu, která vede od lízání, od toho mazlení, vidíte LG, přes serotoninový 5H7 receptory, cyklický adenozin, monofosfát, protein kinázu a nervový růstový faktor, který k sobě přitahuje demetylázu, to je enzym, který demetyluje ten genom, ten je metylovaný, to možná ještě z devítky víte, co jsou metylové skupiny, jsou CH3, ten demetyluje a ten demetylovaný genom přitahuje ten nervový růstový faktor a přitahuje acetylaci, to je to AC, a ten acetylovaný genom hodně zpívá, čili ten gen tam je, ať je to tak jako tak od těch rodičů, ten hardware se nemění, ale to, jak funguje, to se mění tím, jak bylo to mládě volizované. Proto se to jmenuje, jak maminky programují genom, oni ho neprogramují, jak vypadá, oni ho programují, jak bude uplatňován, jak bude zpívat, jestli bude nebo nebude exprimovat. Čili ty maminky tím volizováním to mládě nasvičují na celý život, oni ho nastavějí a už celý život potom je odolný vůči stresu, když je hodně olizovaný. To mládě opustí tu maminku daleko dřív než lidský mládě, že to je v řádu týdnu a měsíců, tam to je v řádu let. Ale to nic nemění na tom, že ta povaha v tom, jak je odolný vůči stresu, a když to domyslíme, tak jak čte tu skutečnost, ta už mu zůstane celý život. Naproti tomu maminka, která na ně kašle, to vidíte, oni chudáci tady po ní lezou, a ona nic si jich nevšímá, tak tahle ta dráha se neuplatní. Ten gen, ten gen zůstane metylovaný, čili on tam je, ale línej, nefunguje, nejste odolný vůči stresu, neumíte ho vypínat, a začnete být škarolíti a začnete být ty negativní čtenáři, co se vám, toho, co se vám děje. To jsou ta depresogenní kognitivní schéma. Co konkrétně v té hlavě se u těch depresogenních schémat děje? To jsou myšlenky tohoto typu. To souvisí s takzvanými, nelekejte se toho, já to vysvětlím, atribučními kognitivními styly. To je co, když se nám něco děje, tak čemu to přičítáme? Čemu přičítáme to, co se nám špatného děje, svůj neúspěch? Dejme tomu, že dostaneme z písemky z matematiky kouli. Tohle je skutečná písemka z matematiky, ze který dotyčný dostal 5. Našel jsem ji v Jihlavském muzeu a ten student byl slavný hudební skladatel Gustav Mahler, který nebyl schopný na ty hlavy odmaturovat, měl samý koule. Pak odešel do Vídně, tam se ukázalo, že je zázračný dítě, ale nechtěli ho vzít na hudební vysokou školu, protože neměl maturitu, tak se vrátil do Jihlavy, kde se styděli, že takovému géniovi nedali maturitu, tak mu ji pak dali kontumačně, já jsem viděl to vysvědčení. Tak tam má samý 4, kromě chování a židovského náboženství, čili je jasný, že mu to dali jenom proto, aby měl maturitu, ale byl to hudební génius, bylo to všechno někde jinde. No, když se vám něco takového stane, tak si to okamžitě to svoje já něčím vysvětlujete, nebo si to svoje já něčím chráníte, abyste si zachovali poslední zbytky důstojnosti, tak si řeknete, hold, nejsem na matiku, no, a jsem zase na něco jiného. Nebo byla to smůla, byl zrovna pátek 13. Nebo ten matikář si na mě zase. Nebo ten matikář je hold moc přísnej, nebo zrovna na mě něco lezlo. Nebo zrovna na mě připadla těžká varianta testu. Nebo neměl jsem čas se na to připravit. Všechna tady ta vyšetření a mnoho vysvětlení a mnoho dalších, to si podle sebe můžete domyslet mnoho dalších, co vám automaticky se do té hlavy hrne, aby vás to ochránilo, to vaše ego, tak se dají rozdělit na dva typy. A to je pesimistický atribuční styl, to je ta negativní četba. A optimistický atribuční styl. Třeba tohleto je pesimistický atribuční styl. Ty příčiny jsou chápány jako vnitřní, to jest já jsem hlupák, já jsem na matiku, nikdo jiný za to nemůže, že jsem selhal, za to můžu já, protože jsem blbej a tudíž ta příčina je globální, nemůžu mít levou půlku těla chytrou a pravou blbou, prostě to je a stabilní.
Nemůžu úterý, pátek být na matiku a středa, čtvrtek ne. A tam je riziko, že se rozvine deprese velký. To jste negativní čtenář toho, co se vám děje. Můžete být pozitivní čtenář, protože zrovna na mě připad moc těžký text, no tak jednou připadne těžký, příště připadne lehkej, chyba není ve mně, já jsem OK, nemůžu mít pořád smůlu. Neměl jsem čas se na to připravit, jindy se na to připravím, čili já svoje ego mám OK. Co je zajímavé, že takový jev, jako je sebevražda, je považovaný za výsostně psychologický, že zjistím, že ten život už za nic nestojí, že si to sečtu a potrhnu a sečtu a zjistím, že už to dál nemá cenu, ale takhle to ve skutečnosti není. Tam je velký, to nastavení toho rizika je hodně daný geneticky. Tohle je rodinný strom Ernesta Hemingwaye. Ernest Hemingway je známý americký spisovatel, kterého možná znáte, s Bojem armádou, Krumu zvoní hrana, Stařec a moře. To je tenhle ten muž, který spáchal sebevraždu tím, že se zastřelil v roce 1961 na Kubě. Na rodinné fotografii je to tady to páže, to je on. To se ví, ale už méně se ví, že jeho otec Clarence se taky zastřelil v roce 1928. Jeho sestra Uršula tady na té fotce spáchala sebevraždu předávkováním práškama 5 let po něm. Jeho bratr Lester, který je jediný na té fotografii není, ten ho následoval v tom, že taky byl spisovatel, ale mnohem méně známý. A taky spáchal sebevraždu tím, že se zastřelil. A jeho vnučka Margot spáchala sebevraždu předávkováním. V jedné poměrně malé rodině máte 5 sebevražd. To nemůže být náhoda, když uvážíme, že žili každý v jiném prostředí, čili to, jakým jde život, bylo jiný u každého. Ale co nebylo jiný, byl genetický základ reagovat negativní červou na to, co se jim děje. Pojďme do finále, pojďme si ukázat, jak souvisí riziko deprese s tou genetickou vlohou a co ta genetická vloha vlastně kóduje. Zdá se, že kóduje takzvaný neuroticismus, což je právě ta negativní četba toho, co se vám děje. A tady je moc hezký graf Kendlera a další z roku 2004, který ukazuje, jak závisí to, zda se u vás rozvine psychiatrická deprese, na tom, jak vám jde život a na tom, jak velkou míru neuroticismu vykazujete. On vzal 7,5 tisíce lidí, to je obrovský soubor, 7,5 tisíce lidí. Všem udělal Eisenkův dotazník neuroticismu a rozdělil je od velmi nízké až po velmi vysoký. Čím teplejší barvy, tím vyšší hladina neuroticismu, čili ty negativní červy. Rozdělil je na muže a ženy a vynes vpravo míru stresové zátěže, kterou zjišťoval podobně jako předtím ten Kaspi, od žádný až po těžkou. Těžká zátěž je, když matce zemře dítě. To je to nejhorší, co se jí může stát. A někde mezi tím je to, že vás vyhodí z práce, že všechno přijdete a tak to tam je definovaný. No a vidíte, že samozřejmě to, že rozvinete depresi, je tím pravděpodobnější, čím víc jste stresovaný, to souvisí s tím, co jsme si dosud řekli, ale taky tím pravděpodobnější, čím negativněji to čtete. Takže tady platí, že třeba, když si vezmete tady takovou ženu, vysoce neurotickou, který se skoro nic neděje, tak má stejnou pravděpodobnost, že se u ní rozvine deprese, jako těžce zkoušená žena, která je ale odolná, protože má nízkou míru neuroticismu. Je to jasný? Tak jdeme dál. To mimo jiné vysvětluje, proč někdo přežije gulák a koncentráky a je furt happy, když ho pustí a je tady do 110. A někdo žije jak ve vatě, akorát po psychiatrii. To vysvětluje tenhle dělat. Tohle to, ta četba, souvisí s četbou emocí v tvářích. Čili neurobiologický základ neuroticismu je, jak my čteme emoce v tvářích jiných lidí a to hrozně modifikuje to, jak si na tom světě tady stojíme. My máme v mozku zázračný modul, který mu se říká gyrus fusiformis, který umožňuje rychle vyhodnocovat tváře, takže když vidíte 100hlavej dav a je mezi nima vaše sestra nebo vaše přítelkyně, tak ji okamžitě rozpoznáte a nemusíte měřit vzdálenosti všechny parametry, všechny úhly, až narazíte na to, co prostě podíváte se a víte. To je zázračný výpočetní modul,
ten sídlí také na spodině mozku, tady je červeně. A ten virus fusiformis má dvě úlohy. Jednak umožňuje nám číst, respektive rozpoznávat tváře, že víme, kdo to je. A když jste v nějaké emoci a vidíte nějakou tvář, třeba někoho, kdo vás chtěl zabít, tak stačí 5 vteřin a pamatujete si ten obličej celý život. Protože ta emoce vám to pomůže zakodovat do té paměti. A druhá úloha toho virus fusiformis je číst emoce v těch tvářích. To je ještě těžší. No a teď jdeme do finále a podíváme se, jak se to dá teď využít v psychiatrii a v psychologii. My máme takový prototypální emoce, jako tady vidíte, ta vlevo je vyděšená, ten veprostřed je zlostný, ten vpravo je zhnusený. A my vememe tu emoci a rozmorfujeme ji takhle od neutrálního výrazu, to je ten vlevo, až po ten extrémní, to je ta žena, co je tady nahoře. A platí, že dva sousední se skoro nelišejí, poznej rozdíl. No a teď vám ukazujeme jeden za druhým od toho neutrálního a říkáme vám, jako vy to vidíte na obrazovce a my se vás ptáme, co cítí ta osoba, na kterou vidíte na obrazovce. A vy říkáte, no já nevím, je nějaká zamyšlená, já nevím, je nějaká zasněná. A najednou u čtvrtého, u osmého obrazu řeknete, ona je nějaká vyděšená. A my si poznamenáme, že jste na to přišli tady u osmičky. Když jste sami v nepohodě, sami máte negativní četbu, tak to rozpoznáte už u dvojky, u trojky. To není tím, že byste byli lepší, to je tím, že jste taky v dysfolii. A tím se dá měřit vaše emoce tak, jako se dá měřit teplota teploměrem. A vaše míra ty negativní četby. Náš kamarád a kolega Guy Goodwin z Oxfordu udělal se svými studenty takový pokus, ten mě dal tyhle ty diapozitivy, já jsem je přeložil, kde ty studenty rozdělil na studenty s vysokým skórem, dal jim udělat ten Eisenkův dotazník neuroticismu, jako předtím ten Kendler, s vysokým skórem a s nízkým skórem a snažil se, aby se jinak mezi sebou nelišili, neměli žádnou psychiatrickou anamnézu a strčili do tunelu a měřili jim funkční magnetickou rezonanci. A ukazoval jim vyděšený a šťastný tváře a koukal, jak se to, ta aktivita v tom mozku mění. A sledoval pravou amygdalu, to je emoční jádro mozku, to je tady vidět. Tohle to je tenhle ten řez, takhle. A tohle to je takhle ten řez, ale to místo, kde se křížejí ty osy, to je stejný, to je amygdala. A koukal, jak aktivují tu amygdalu ty, co mají vysoký míru rezonance a nízkou, když vidějí vyděšenou a šťastnou tvář. No a podívejte se. Vyděšenou tvář vysoce aktivují tu odpověď ti s vysokým mírou neuroticismu, zatímco když vidějí šťastnou tvář, taky jako kdyby ji nechtěli vidět. U těch s nízkou mírou, říkejme jim happy, tak ty, co jsou happy, co jsou rádi, že mají boty, tak ty aktivují, když vidějí šťastnou tvář, a jasně, je to OK, a když vidějí tu šťastnou, tak to ani nechtějí vidět. Ještě nápadnější to je, když sledoval pravý gyrus fusiformis, to je ta část mozku, co rozpoznává emoce v obličejích, a ukazoval jim málo, středně a vysoce vyděšený tváře, tak ty s tou negativní čerbou aktivovali ten gyrus fusiformis tím víc, čím vyděšenější tvář viděli. Než to ty happy aktivovali tím míň, čím vyděšenější tvář viděli. Tenhle ten graf ukazuje, že emoce je mimo jiný stav, který nastavuje filtry, který pouštějí informace z okolního světa. Když jste sami happy, tak nechcete slyšet negativní zprávy, protože by vám narušovali to, že jste happy. A když jste negativně naložený, tak nechcete vidět to štěstí, protože když jsem nasratej, tak mi nikdo nebude říkat, že se mám dobře. To vysvětluje taky to, proč lidi jsou stále stejně nespokojení bez ohledu na to, jak se jim objektivně daří. Nám se přes všechno, co se děje, daří objektivně mnohem líp, než se dařilo lidem před 100, před 150 lety. Ale troufám si říct, že nespokojení jsme stejně. My díky tomuhle filtru totiž jsme s těma emocema při hodnocení toho, co se nám děje na tom, tak jako kdybyste si objem pasu měřili centimetrama namalovanýma na gumě u trenýry. Měli byste pořád stejně. Jenom pro změnu, že ta četba v těch obličejích může mít vliv i pak v četbě
toho, co se děje ve vysoké politice a podobně, ukazuje ta série. Tohle to je Barack Obama unavený, to je Barack Obama normální, to je zklamaný, to je šťastný, to je zamyšlený, to je naštvaný a to je smutný. A tohle to je jeho ruský protějšek ve stejných emocích. My jsme teď hodně pokročili. Já tam mám ještě covid a Ukrajinu, ale to přeskočím a řekneme si trochu syndrom vyhoření a co proti tomu dělat, jo? Abychom tady nebyli, já nevím, jak je to s časem. Máme ještě půl hodiny. Tak jdeme do toho. Řekněme si snad jenom to, u toho covidu, že naši kolegové v roce 2017 založili studii, která sledovala výskyt duševních poruch v populaci. Vy byste řekli, to je jednoduchý, tak se podíváme do kartotéky nebo do statistiky profesoru Duškovi, do ÚZISu. To není pravda, protože ty statistiky vůbec nevypovídají o tom, kolik je těch poruch v populaci. Protože do těch statistik se dostane jenom část těch, který by tam měli být, a dokonce někdo, kdo by tam být neměl. Kdežto, když chcete vidět, jak je to v populaci, tak musíte vyslat do terénu sběrače dat, který ty lidi screeningově vyšetří s nějakým diagnostickým nástrojem, a zjistíte, že zachytíte mnohem víc různých duševních poruch, než kolik jich je v systému, protože ne každý zajde k psychiatrovi, většinou se stydějí, nebo vůbec sami a to okolí nemají na to náhled. A kolegové, kteří chtěli vědět, jak teda vypadá prevalence, to je výskyt populaci současných duševních onemocnění, tak v roce 17 založili studii, jako kdyby pán Bůh věděl, že spustí ten covid v roce 2020, protože oni si naplánovali druhý sběr dat, aby porovnali, jak se to vyvíjí, na jaro 2020. Čili tu studii založili, jako kdyby předem věděli, že přijde covid, protože to byla studie, která metodicky velmi dobře na obrovském souboru lidí, 3306, zjistila dopad covidu na výskyt duševních poruch. A to bylo vlastně mimo nadání. Oni nejdřív tohleto publikovali, to byly staré práce, které ukázaly, jak jsme na tom s duševními poruchama, ale zopakovali to v květnu 2020, kdy byl vyhlášený stav nouze, byl lockdown, nesmělo se jezdit z okresu do okresu a vrcholily ty restrikce. A ten výsledek pak publikovali v mezinárodním dost prestižním časopise Epidemiology and Psychiatric Sciences. A já vás nebudu zatěžovat tou metodologií, která byla tak dobrá, že jim to vzali do prestižního časopisu. A ukážu vám rovnou výsledek. Jakákoliv duševní porucha narostla z 20 na 30%. Když se vám ty čísla budou zdát vysoký, tak to je právě proto, že zachycovali i lidi, kteří nejsou v systému. Velká deprese narostla třikrát z nějakých 4 na 12%. Sebevražedné myšlenky, ne dokonaný sebevraždy, tam je to jinak, ale sebevražedné myšlenky narostly taky třikrát a úzkostné poruchy, jako je generalizovaná úzkost, obsedantně kompulzivní porucha, ale hlavně sociální fobie, všelijaké tady, ty narostly dvakrát. Poruchy způsobené alkoholem, tam se to neprojevilo proto, že sice se zvedlo domácí pití, ale to se jenom přesunulo z hospod do domácností. A spotřeba alkoholu se měří tak podivně například spotřebou čistého alkoholu na hlavu na rohu. No to je nesmysl, protože většina toho spadá na vrub irským a anglickým turistům, který dělají ty víkendové nájezdy chlastací do Prahy, čili vy nevíte, kolik z toho spadá na domácí obyvatelstvo. To vám klesne, když se zavřou hospody, tehdy se zavřely hospody. A přesto ta spotřeba je však držela, což znamená, že lidi pili doma. Takže možná nejspolehlivější měřítko alkoholismu je takový nepřímý měření třeba výskyt cirhóz jater, kolik je cirhóz jater. A to má zpoždění, či to uvidíme. Tak to se nepočítá. Takže odpověď, co udělal covid s duševníma poruchama je, že narostlo trojnásobek depresí a trojnásobek úvah o sebevraždě a dvojnásobek úzkostných poruch. Proč? No protože ta izolace je vlastně frustrace, to je překážka na cestě k cíli.
A vy už teď víte, že frustrace je jedním ze stresorů, který působí dlouhodobě stres, a že vlastně to je bezmocnost. A řekli jsme si, že neurčená bezmocnost je to, co dělá ten stres patologický, a že stres je rizikem k rozvoji deprese. A jestliže naroste alkohol, tak to je další důvod, protože alkohol momentálně uleví, že jo, dám si, jsem stresovaný, dám si panáka, spadne to ze mě. Ale když to takhle řešíte pořád, tak zvyšuje pravděpodobnost, že se u vás rozvine deprese, čili je to výrazný depresogen. Čili je to dobrý sluha, špatný pás. Teď jste pořád vystavený negativním zprávám. Od rána do večera v televizi šel počet mrtvých ve zprávách, kolik už je jich zas na ventilátorech, kolik jich umřelo. A to nedělá dobrý dojem, zejména na ty babičky, které nekonzumovali od rána do večera nic jiného než tohle, tak si myslí, že je konec světa. Stres notabene snižuje imunitu, protože kortizol je imunosupresivní z mnoha důvodů. Ta deprese je podhoubím sebevražd, čili ty tendence se vysvětlují tou depresí. Teď lidi seděli doma přikovaní k těm distančním výukám a k těm monitorům, zejména děti, měli nedostatek pohybu, takže kynuli, tím došli k nárostu diabetu druhého typu, taky k depresi, protože aerobní pohyb je antidepresivní, klesne motivace něco dělat, klesne imunita. Zhoršila se prevalence jiných chorob, protože zdravotní péče se celá orientovala na covid a ostatní péče se odložila, takže ta byla takzvaně zadržená. Ta distanční výuka spáchala mnoho negativního, což víte vy sami. No a to opakování, ty stereotypy, ten bludný okruh ved postupně k vyhoření. Světová zdravotnická organizace doporučovala, co s tím, to přeskočíme, protože už to je vlastně za náma, ale hlavní poselství bylo udržovat životní styl i v izolaci, nepřevrátit si režim spánku a bdění, neléčit ten stav alkoholem, protože je to depresogen, nesledovat ty zprávy od rána do večera, hodit tam jinou disketu a věnovat se jiným činnostem a střídat to v tom mozku. Kreslit, zpívat, hrát něco, nesledovat jenom ten covid. A když už jste na tom špatně, tak vyhledat odbornou pomoc místo toho, abyste polikali prášky a alkohol. No a pak přišla sotva se z toho covidu, jsme se vymotali a stala se z toho řadová viróza, tak přišla válka na Ukrajině. A ta působí vlastně úplně stejnýma mechanismama. Je to stresor, u nás nepřímej, pro ty Ukrajince přímej, který opět sytí tyhle ty dopady naučené bezmocnosti, kterou jsme si tak hezky a podrobně popsali v úvodu. A to má dopad na zdravotnictví a na zdravotní péči a na sníženou kvalitu života nejen těch Ukrajinců, ale i nás tady a na vyšší nemocnost. Řekněme si, jaký je dopad války na Ukrajině na český zdravotnictví, jenom abyste viděli, jak je to objektivně, to je jeden slide. No, ta se bude odvíjet od situace na ukrajinské frontě. Zatím to vypadá tak, že když se zastaví postup Rusů, tak se u nás budou doléčovat stovky raněných, ale hlavně jsou tu ta zátěž, ty populace jsou tu ženy s dětmi, těch je drtivá většina. Čili v takovém případě bude cirka 80% zátěže na gynekologii a pediatrii, to už se projevuje teď. V případě okupace Ukrajiny můžeme očekávat 1 až 2 miliony uprchlíků, ještě navíc teď jich máme nějakých 300-400 tisíc. Další výzvou je rozdílný výskyt některých chorob, zejména přenosný. Na Ukrajině je výskyt tuberkulózy 10x vyšší než tady, a naše zdravotnictví na to nebylo dimenzované. To bylo dimenzované na určitý sporadický výskyt, byť narůstala tuberkulóza, ale najednou tady bude importovaná. Další rozdíl je proočkovanost, zejména proočkovanost na covid, která je u nás mnohem vyšší než na Ukrajině. No a každá, jakákoliv běžná péče, která se týká všeobecné populace, narostla už teď o 3%, protože tady je o 3% populace větší. A tím se myslí i zásobování léky a různý specializovaný v oblasti, jako je dialýza, to potřebují stejně jako my a tam je teda ten nárůst 3%. Ale enormní nárůst pozorujeme v potřebě psychologické a psychoterapeutické a psychiatrické péče. Tam ten nárůst je takový, že už ta kapacita na to absolutně nestačí, protože ty lidi uprchli a odchází traumatizovaní, jsou rozdělené rodiny, mají muže na frontě,
jsou v permanentním stavu naučené bezmocnosti. To je masový populační pokus, jako já vám ukazoval na ojedinělých potkanech, tak tyto dějiny dělají na lidské populaci, která je desítky milionů. Pozitivní změnou je příchod ukrajinských lékařů, z nichž ne všichni jsou nekvalifikovaní nebo mají jazykovou bariéru, mnozí se rychle zadaptují a jakmile se zadaptují, tak znamenají přínos. Třeba u nás pracuje vynikající Ukrajinka, která se angažuje v psychiatrické péči pro Ukrajince a je to významná pomoc. No a teď do zbytku té půl hodiny jsem vám slíbil syndrom vyhoření a ten se týká toho, ať budete dělat, co dělat a souvisí s depresí. A je to termín, který zavedl do psychologie Herbert Freudenberger, což byl americký psycholog německého původu, kde jako Žid utek před Hitlerem sám měl taky těžký život. A popsal to v časopise Social Issues v roce 75. Popsal to tak, že to je syndrom, který začíná nějakým vyčerpáním, únavou, když už je všeho příliš, tak čeho je moc toho příliš, tady vidíte, jak ten doktor říká tomu pacientovi, hele pane, vy jste jenom nasraný, ale já jsem unavený. A je to důsledek chronického stresu. Probíhá v několika fázích. Ta první fáze je, že roste výkon, pořád toho chtějí po vás víc a víc a víc, ale neroste zároveň odměna. Rozvírají se nůžky mezi povinnostma a mezi zadostiučiněním, mezi odměnou. Začnete mít pocit, že nic nestíháte, jak roste ten výkon. A to pak vede až k takové úzkostné chaotičnosti, přezaměstnanosti, to je ta zdravotní sestra, která má mobil na uchu, stele postel, zve na pacienta, do toho vy zaťukáte, ona na vás zve, koho sem zas čerty nesou. Tak to je takový ten delir přezaměstnanosti. A poslední stádium je podrážděnost, ztráta zájmu o svou práci, zklamání, otupilost. Ty příznaky kopírují depresi, únava, taky skutečně špatná nálada, dysforie, neschopnost prožít radost, poruchy paměti. Pamatujete, jak jsme si ukazovali, jak ten kortizol deptá ten hypokampus. Tady ten doktor říká těm pacientům v čekárně, další prosím, nemáte někdo u sebe něco na uklidnění. Hypoprosexie je neschopnost se soustředit, snížená schopnost soustředění. To znáte, když jste stresovaný a čtete něco, tak čtete tu stránku, dočtete ji nakonec a zase už nevíte, co tam bylo. Můžete ji číst pětkrát a pořád nevíte, co tam bylo, protože se nedokážete pořádně soustředit. Nespavost, různý tělesný potíže a ta špatná nálada, to jsme si řekli. A začnete to léčit alkoholem a cigaretama, což je to nejhorší, co můžete udělat. A začne vám to narušovat mezilidský vztahy. Začne vám to vyčítat doma, podívej se, jak se chová. Práci, nejenom, že vám klesne potěšení, ale klesne vaše schopnost mít vůči někomu empatii, tu už vůbec nemáte. Naopak začnete mít nechuť s předmětem své práce se setkávat. Učitelka s žáky, lékař s pacienty, prodavač s klienty, všichni, co přicházejí do styku s mnoha lidma, to jsou profese nejenom zdravotnický, tak těch se to týká. A zapouzdříte se do takového cynismu jako obranného mechanismu, kdy ty učitelky začnou o dětech mluvit jako o parchantech. Já jsem měl kolegu chirurga, který říkal zřízenci, ať odveze pacienta na sál, říkal, hoď mi to maso na sál. Začnete být netrpělivý a podrážděný vůči každému, vůči těm studentům, vůči těm pacientům, netrpělivý, podrážděný, potom i vůči kolegům. Začnete mít fantazie o výpovědi, ale tu nedáte, protože kdybyste v tom místě sehnali zase takový zaměstnání a to vás frustruje, protože vás to přivádí do nemožnosti mít vliv na událost. Celý se to měří dotazníkem Maslachové, který vás měří na takových třech dimenzích vyhoření. Jedna je ta dimenze vyčerpání, druhá je ta dimenze nevýkonnosti, že klesá ten výkon. A třetí je ten cynismus obrany. A někde v tomhletom prostoru zaujímáte místo, který charakterizuje
Jak jste na tom se syndromem vyhoření? Dá se to měřit tím dotazníkem. Jaká je patogeneze? No, patogeneze je ta, že na začátku je nadměrný výkon, rostoucí nároky. Pořád toho po vás chtějí víc a víc, víc legislativy, víc technologií nových, které jste neznali. Musíte se to učit. Finanční management je stresor. Roste odpovědnost, začnete se bát žalob, legislativa je stále přísnější, byrokracie narůstá. A když to je zkombinovaný s malým vlivem na události, a teď vidíte to, jak je život souvisí s tou fyziologií, kterou jsme si ukazovali na začátku. Tam jsme si ukazovali, jak je důležitý vliv na události, no a ten je důležitý v životě, to znamená pravomoce, kompetence. A malý vliv na události, jako jsou třeba u doktorů terapeutický úspěchy, že a dělá, co dělá, ten pacient se furt horší, to je model bezmocnosti. A to ještě je sycený časovým tlakem, že se začne spěchat, je tlak na výkon, začnete přicházet do konfliktu s obtížnými pacienty, ale taky s kolegy, jsou nejasná pravidla, která se mění za pochodu, monotonnost úkonu a častý kontakt s lidmi je taky výrazným faktorem, který přispívá k vyhoření, protože tohle to postihuje povolání, kde je velký kontakt s lidmi, ty vás přivádí k vyhoření. Tady vidíte toho Freuda, který říká tomu pacientovi, naučil jsem vás mít rád lidi a teď vypadněte. A poslední slajdy, a tím jdeme úplně do konce, jsou, jak předcházet vyhoření. Tak především organizovat si čas. Přece jenom si dělat rozvrh toho, co nejdřív a co potom. Nenechávat to volně plynout. Naše spokojenost stojí na třech nohách. To je trojnožka práce, vztahy a zájmy. To znamená práce, rodina, partner, přítel, přítelkyně a koníčky. A vždycky aspoň dvě ty nohy musí být v pořádku, když se ta jedna zhroutí, protože tam to kompenzuje. Prevencí vyhoření je taky vlastní výcvik. Když si zvyšujete kvalifikaci, tak vás to uvádí víc do bezpečí z toho, co děláte. A dobrý je mít nad sebou šéfa, který vás nešikanuje, ale ve kterém cítíte určitou oporu, že když nevím, můžu se zeptat a nebude to obráceno hned proti mně, že mě pomůže, že je kvalifikovaný, že se na něj můžu spolehnout. To je velká prevence vyhoření. No a teď na závěr, jak zvládat pocity vyhoření, když vás to potká, vás to ještě nepotkalo, protože vy jste ve fázi rozvoje a na škole to bylo ještě fajn, ale vzpomenete si na tuhle přednášku třeba za 10 let v práci, tak co dělat, když to na sobě začnete pocitovat. A těmito 18 radama jdeme do finále. Buďte sami k sobě mírný, vlídný a laskavý a ne takový, já mám celý život. Vaším úkolem je pomáhat změnám, nikoliv měnit druhé lidi. Nemyslete si, že změníte svět. Můžete změnit pouze svůj vztah k ním a to, jak to čtete, ale ne ty lidi. Najděte si svoje místo někde, nějakou nichu, kam můžete do klidu a samoty, když potřebujete se usebrat, kde vás nikdo neprudí, kde můžete chvilku být sami se svýma myšlenkama. Kolegům podřízeným a dalším být oporou, umět pochválit a umět taky chválu přijímat. Když jste tváří v tvář utrpení, na které nemáte vliv, tak si uvědomte, že je úplně přirozený, že se cítíte bezmocný a bezbraný. Někdy stačí být jen na blízku, držet toho člověka za ruku a divili byste se, jak je to pro něj důležitý. To neznamená, že tohle to dáte dohromady. To nedáte dohromady nikdy. Ale i tak to stojí za to. Zkuste svoje stereotypy obměňovat. To je takový to čistící kartáčkem občas levou rukou. Když jdete nebo z práce, tak nemyslete jen na to, co se podělalo, co se vám nepovedlo, ale taky na to, co se povedlo. Povzbuzujte se sami sebe a čerpat energii jako umělci. Z tvorby, ne ze stereotypu, se energie nenačerpá. Z přátelství v kolektivu, vesnický hospody, to jsou psychoterapeutické kluby. O přestávkách a doma nemluvit pořád o práci, ale vypnout, hodit tam jiný téma, problémy nechat stranou. V tomhle smyslu jsou rizikový jednoprofesní páry, kdy ty manželé přijdou z práce domů a pokračují v tom. Plánovat, neprokrastinovat. Já vím, že prokrastinace je nám všem blízká, odložit všechno na poslední chvíli. Ale s tím prvním bodem plánovat souvisí to, že co můžete udělat hned, neodkládejte.
Ale naplánujte si i ty chvíle klidu, i tu chvíli nic nedělání. A když pak nic neděláte, tak nesmíte mít špatný svědomí, že byste měli něco dělat. Protože to pak nefunguje. Říkat radši chci, než měl bych, musím, nemohu. Důležitý je totiž říct jasně ano, ale také ne hned na začátku. A ne všem všechno slíbit a pak brečet za rohem, co toho mám. To je vaše vina, že jste to naslibovali. Musíte umět říct ne. Ironie ve vztazích je nebezpečnější, než připustit se, že víc se dělat nedá. A důležité je humor. Sranda, smích a humor jsou významnými preventivními faktory vyhoření. Ta životospráva se týká všeho, to znamená nepřevrátit si režim, pohybovat se, hejbnout kostrou každý den, plavat, nebo aspoň se trochu projít. Tohle jsme zjišťovali u doktorů, co oni dělají proti tomu, aby nevyhořeli, tak vidíte, že dát tam jinou disketu, pestrost aktivit ve volném čase byla na prvním místě, a taky tam hraje roli právě ty rodinný zázemí, přátelé, vztahy, to jsou ty hospody, a taky ten humor. No, a když přijde mezi normální lidi psychiatr, tak na konci se ho v diskuzi vždycky ptají, co máme dělat proti tomu, abychom, já nevím, nezešíleli, abychom nebyli depresivní a tak. Tak ta otázka je sama o sobě pochopitelná, ale nesmyslná. Je to, jako kdybyste se tady dopravního policajta ptali, co máme dělat, aby nebyly nehody. Vám to může stokrát říkat a stejně nehody budou v nestenčené míře, tak zrovna tak tady. Ale abyste nebyli neuspokojeni, tak já vám pustím krátký dvouminutový video s kolegou buddhistou, který vám dá radu, jak zůstat už na dosmrti šťastný. Ladies and gentlemen, it's a beautiful slide. Přečtěte tady ty. When followed in life, I guarantee you, life will be different. I guarantee you, if this is applied in life, we can have peaceful night's sleep. Here it is. Ty to přijde. Do you have a problem in life? No? Then why worry? Do you have a problem in life? Yes. Can you do something about it? Yes. Then why worry? Do you have a problem in life? Yes. Can you do something about it? No. Then why worry? Takže díky za pozornost a je to otevřený diskuze.